Joe Mučka junior je již více než 30 let úspěšným umělcem v Evropě, ale jeho cesta nebyla vždy snadná. Již jako dítě objevil svou vášeň pro umění, když ho jeho dědeček naučil malovat a ukázal mu, že umění je více než jen barvy na plátně. Je to psychologie, etika a filozofie. Pak ho zasáhl těžký osud, který mu ukázal jeho skutečné poslání. Jako svobodný otec dvojčat neměl jinou možnost, než si vydláždit vlastní cestu. Se všemi svými znalostmi se Joe vydal na cestu stát se jedním z nejlepších umělců svého desetiletí. Turnaj v šipkách změnil všechno. S výhrou si koupil barvy a plátna a začal znovu malovat. Ne pro galerie, ale pro lidi, protože jeho provize vždy šly přímo k lidem a ne do galerií. Od začátku chtěl více. Jeho umění nikdy nemělo být jen dekorací. Dnes je mezinárodně uznávaným umělcem s více než 700 výstavami a ročním nárůstem hodnoty jeho děl o 15 až 30 v závislosti na originálu. Státem uznaný znalecký posudek potvrzuje hodnotu a index jeho uměleckých děl. Jeho nejcennější prodané dílo bylo za 250 000 eur. Jeho cíl však byl větší. Nejen prodávat originály, ale zpřístupnit umění všem přes licenční systém. Ne každý si může dovolit sběratelský originál, ale každý může využít jeho umění a značku. S licencí k motivu získáš vysoce kvalitní digitální umělecké dílo a upravitelný vektorový soubor pro vlastní projekty, firmy i jednotlivce. 2 roční licenční možnosti. Malá licence, například pro vizitky, samolepky, hrnky, obaly a malé produkty. Velká licence, například pro nábytek, architekturu, reklamu a módu, tedy pro vysoké rozlišení. Jediné pravidlo, jméno nebo logo brandu Joe Mučka musí být viditelně zobrazeno. 5 způsobů z mnoha, jak z licence profitovat pro firmy, jednotlivce i začínající podnikatele. První, prodej designů na Redbubble nebo Society6 a získání příjmu globálně online. Druhý, nové projekty přes 3D tisk až po interiérový design. Třetí, vylepšení a výroba vlastních produktů, například individuální úprava oblečení, nábytku, obalů, prodej výrobků a reprodukcí originálů. Čtvrtý, využití globálního affiliate systému pro obchod s licencemi a získání provizí z obchodů. Pátý, prodej originálů s JTP obchodním nástrojem, který ti pomůže spravovat kontakty a zákazníky, mít přehled o prodejích a projektech, analyzovat příjmy a statistiky, získat školení a podporu. Pro koho je systém vhodný? Pro každého, kdo si chce vybudovat aktivní i pasivní příjem, založit podnikání nebo se rozvíjet v uměleckém sektoru a obchodu. Každý se rozhoduje sám, jak systém využije. Nikdy nevíš, kdo koho zná a kdo co dělá, protože umění otevírá dveře. Staň se nyní součástí brandu Joe Mučka s globální platformou JTP.